to umyl za nás. Yeah, boy. Dron. Aha. Já se třeba teď cítím hodně ohrožen. Tam lítá, koukej, už jsem ho našel. Já na něj pošlu to, koukej, já ho zaměřím. Já se cítím hodně ohrožen. Tam. Jo. Porušujeme soukromí docela. Ty vole, ty jsi spletl rok, ne? Kdo ti volá? Krásná, fakt jakože to skvělá. Jo. Takové cihly byly v 90. letech. Předám ti matika, aha. Předávám. Maybe you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Jak Niagarské vodopády. My jsme na Niagárech. Dělám ti vlog. Dělám ti cestovní vlog. Že? Dělám ti vlog. Ahoj. Ty kokos. Jaký sprint. Oh, what a day. 3, 2, 1, teď? Neřekl jsi já. Tam dí předkem, vole. Dí předkem, tam. Jo. Dobré, otoč si tam. Lul. Dneska zkažený závěr, vole. Já udělám, že projdu, jo? Ale víš, co bychom mohli? Můžeš. Mám tady říct matik. Neříkej to. Neříkej. Neříkej to. Nápoj si do huby. Zkousni si jazyk a nemluv. Zkousni se na jazyku. 3 weeks from tonight, I will be traveling to Pyongyang, North Korea. Běž, šerpo. Thank you. Hlavně na tu žlutou. Doufám, že na zelenou. Máte ještě dlouho? Nevolala moc. Díval jsem si, že si to už nemohla. To táhla z posledního. Mohli jsi mi nabrat, táto. Že bychom dali kolo na střechu, jo? Chyťte za okýnko. Teda, zvládala to naprosto v pořádku. No, teď dobře zakryl ten výhled, ty dementa. Dobré. Nevidím. Teda, bonus. A to košík? Tak, můžeme. Continue. Follow me. A teďka si budeme myslet, že jsem nějaký influencer. Však si. To je pravda. Travel influencer. Ona se díval. Vypadala dobře, hej. To je fakt vlogovací kamera. Já zprvu tady
červený. Tam je naše strana, tady je naše strana. Pojďte tam. Tohle je naše magická karta, která nás dostane do našeho pokoje. Oj! Pozor, sloup! Pozor. A pardon. Tak, můžeme? Jsme ready? Welcome. Počkej. Pojď sem ještě, pojď sem. Mám v kartě chce... Tahle karta? Ještě?